Teď bude opět hra se změnou okolností a ta hra se jmenuje Stop, kde je vždy jen dva herci, další dva mají Vybrujeme, že na A tam taky vybrujeme. No, že na pa. Já tam vybrujeme. Vy tady ano. Další dva mají sluchátka nebo špunty, aby nic neslyšeli. Mezitím dva hrají na dané téma a již jeden z herců bude chtít zvedne ruku a herci, co hrají, musí přerušit hru. A herec si vybere, koho vystřídá a pokračuje v tématu zcela podle sebe a ten druhý se musí přizpůsobit. Prostě se budete střídat. A já jsem vedno. Chcete někdo začít? Nějaký dvojici? Ne. Jo, počkej, Ha ha ha!
Já to nebo chci jít za sebou. Ještě ne, ještě tam řešit schodky. Co mi uděláš? Rodel. Můj dom. Oj, Julie, proč jsi teď na balkoně a ne ode mnou? Sedni si!
nejsou. Takže to předu. Kde? Jsi slepej? Ano. Jsi špatku? Ne. Nechci. Tak jsi pošetej. Proč? Budeš ještě drzej. Proč? Tak jsi vyfláknu. Ne. Teď ti opravdu vyfláknu. Ne. Takže mi teď dělat úplnýho debila? Jo, teda ne. Před celou třídou? Před celou třídou? Ne. Já ti jdu natáhnu. Ne. Ne. Tak běž. Mám propisku. Tam není nic. Já jsem učitelka. Třeba jít, aby měl jinak traumu, už by to chtěl. Ne, ne, já už to mám, já už to chci ukončit tohleto. Na, tady máš propisku. Na, tady máš propisku. Díky. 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 Dotisk bude později. Omluvujeme se.